Policie České republiky, obvodní ředitelství policie Praha 1. Úřední záznam. Muž na Letné onanoval v koruně stromu. Chtěl jsem to zkusit, hájil se. Dne 23. prosince 2013 byla vyslechnuta Ivona Remundová, narozená 27.3.83. 26-letého muže, který na Letné onanoval v koruně stromu, zadrželi ve středu odpoledne pražští strážníci. Dnešního dne, kolem 13.00 hodin, jsem byla v prodejně bylinky Kamile v Praze 1, kde jsem po zaplacení uložila svoji peněženku do kabelky zavěšené přes rameno na řemeni a tuto uzavřela zdrhovadlem. Na podezřelého mladíka upozornil muž z druhého břehu Vltavy. Další tři muži exhibicionistu po dobu 3 hodin sledovali dalekohledem. Při sledování vodotrysku havárie vodovodního řadu kolem 14-15 hodin jsem zjistila, že mám otevřenou kabelku a chybí v ní peněženka. Domnívám se, že jsem se právě tam stala obětí kapesních zlodějů. Pachatel však nemohu popsat. Na exhibicionistu upozornil strážníky muž v ulici Na Františku. Sdělil jim, že se na druhé straně řeky přímo proti nemocnici pohybuje ve stráně Letenských sadů nahý muž, který zde onanuje. Uvedla mluvčí strážníků Irena Seifertová. Muž také podle něj les po stromech a houpal se v jejich korunách. Peněženka šedá, textilní, 20x10 cm, pořízena před 5 roky za 200 kč. Platební karta Master blokace 1435 PIN neuveden. Tímto mi vznikla škoda asi 50 kč. Strážníci dotyčného objevili v prudké stráně. Nahý se schovával za spadlým stromem. Jeho oblečení leželo opodál. Když ho v zápětí hlídka vyzvala k vysvětlení jednání, odpověděl. Prostě jsem si to chtěl zkusit na stromě. Komu tykáš? Tobě. Proč? No, protože si dá po hobě stovat. Aha, proč jste agresivní? Chování mladého muže nyní bude řešit správný orgán. Sepsal praporčík Jiří Vinč, inspektor. Stříkala voda asi 5 metrů vysoko a všichni se na to koukali a bylo to takový výrazný. No, pak mi asi za 3 hodiny zavolali z toho obchodu Kamile, že se tam vyměnila směna a že ta předchozí směna našla moji peněženku. Takže jsem den před štědrým dnem strávila zbytečně 2 hodiny na policejní stanici se strašně naštvaným panem inspektorem Vinčem, který nechápal, proč tam jdu nahlásit škodu za 50 korun.